Dobrý den. Dnes jsem si pro vás připravila ťukání na téma stres. Pokud nežijete někde úplně v přírodě, v nějakém idylickém prostředí, tak vás pravděpodobně jako valnou většinu populace stres trápí a určitě se s ním setkáváte. Já samozřejmě nejsem kouzelník, takže nezařídím to, abyste se do stresových situací nedostávali, ale čím vám mohu pomoci s využitím EFT, je to, že vás naučím, jak to udělat, abyste v těch stresových situacích se cítili klidní, vyrovnaní, abyste neměli tak silné emoční prožívání těch situací. Pokud vás zajímá, co se děje s vaším tělem, pokud vás zajímá to, jak se vylučuje kortizol a adrenalína, co se děje s jednotlivými části mozku, pokud se dostanete do situace, které se říká fight or flight, bojuj nebo uteč, můžete se podívat na naše webové stránky, tam je o tom článek, kde je to všechno poměrně podrobně popsáno. Tak, pokud jste se rozhodli, že si chcete s námi zaťukat a naučit se vlastně, jak projít tím procesem a jak se dostat do klidu, přijímáte plnou zodpovědnost za svůj stav, protože my nejsme s vámi, abychom mohli zasáhnout. Tak, to bylo řečeno a můžeme se do toho dát. Začneme na karate bodě. Můžete se ťukat na karate bod a při tom, jak si budete ťukat, tak se zamyslete nad tím, navnímejte si, jak intenzivní stres momentálně cítíte. Třeba z toho, že máte nějaký deadline, závěrku něčeho, nebo že musíte mít určitou práci hotovou do určitého termínu, nebo že nevíte, jak poplatíte účty, nebo že nevíte, jak být s určitým člověkem. Je to úplně jedno, co vás stresuje. Vzpomeňte si na tu situaci, která momentálně je tím vaším stresorem. Naciťte se na to a na stupnici od 0 do 10 si určete, nakalibrujte, jak intenzivní ten stres momentálně cítíte. 0 je žádný stres a 10 je úplně maximální stres, jaký si dovedete představit. Tak a pokud máte svoje číslo, tak si ho zapamatujte a dáme se do práce. Začneme na karate bodě a budeme opakovat. I přestože momentálně cítím obrovský stres, jste u závěrky, třeba vy si tam dejte to, co je vaše. Stejně se mám ráda a přijímám se. To je zadávací fráze, říká se 3krát, to už víte. Takže ještě 2krát. I přestože momentálně cítím velmi silný stres z toho, že tu práci musím dodělat v termínu, stejně se mám ráda a přijímám se. Tak a ještě po třetí. Přestože jsem ve stresu z toho, že tu práci musím dodělat v termínu a nevím, jak to zvládnu, stejně jsem skvělá a mám se ráda. A přijímám se a přijímám i tuto situaci. Tak a jdeme na kolečko, začneme na temení hlavy. Ten můj stres. Všechen ten můj stres. Ten můj stres. Všechen ten můj stres. Všechen ten stres. Ten můj stres. Nevím, jak to zvládnu. Jsem ve stresu. Ještě jednou, stresuje mě to. Všechen ten stres. Všechen ten stres. Všechen ten stres. Nevím, jak to zvládnu. Jsem ve stresu. Jsem ve stresu. Úplně mě to ochromuje. Tak, nadechněte se, vydechněte. A zase se navnímejte, nakalibrujte, jak jste na tom teď. Může dojít ke 3 věcem. Buď se vám ten stres zmenšil, což je samozřejmě v pořádku, nebo se vám zvětšil, což je samozřejmě taky naprosto v pořádku, protože je to tím, že se vlastně na něj soustředíte teďka velmi intenzivně, jste do něj ponoření. Takže i pokud se to číslo zvětšilo, je to úplně
úplně bez problému, anebo to může zůstat stejné, ta hodnota. I to je naprosto v pořádku. Je důležité, abyste si uvědomili, k čemu došlo a to dali do nové zadávací fráze. Takže pokud třeba se stalo to, že ta hodnota je pořád stejná, zadávací fráze bude vypadat asi následovně. I přesto, že stále cítím ten stres, vůbec se to nepohnulo. Je to pořád stejné. A já jsem bez stresu, stejně se mám ráda a přijímám se. Tak. Pokud se vám stres zvýšil, ta hodnota je vyšší, zadávací fráze bude trošku jiná. Asi něco v tomto smyslu. I přesto, že teď cítím stres ještě větší. Je to ještě horší. Už to není 7, už je to 9. Stejně se mám ráda a přijímám se. Tak. A pokud to kleslo, tak samozřejmě zadávací fráze bude také jiná, něco v tom smyslu, jako i přesto, že stále ještě cítím ten stres. Už je to sice menší, ale stále tam je. Stejně se mám ráda a přijímám se. Tak, to bude zadávací fráze a potom zase klademe klasické kolečko. Pokusíme se navnímat, kde ten stres máme a jak ho vnímáme. Takže například všechen ten můj stres v ramenou. Všechen ten stres, cítím ho v ramenou. Všechen ten stres, cítím ho v ramenou. Cítím ho i v krku. Všechen ten stres v krku. Všechen ten stres v krku. Všechen ten stres v ramenou. Všechen ten stres. Stres z té uzávěrky. Nevím, jak to zvládnu. Sedí mi to v ramenou. Všechen ten stres. Všechen ten stres. Všechen ten stres. Sedí mi v ramenou. Všechen ten stres. Tak, nadechněte se a vydechněte. A zase si můžete nakalibrovat, jak jste na tom teď. Jestli se to zmenšilo, zvětšilo, nebo to zůstalo stejné a zase můžete udělat další kolečko, další zadávací fráze. Tak, uděláme spolu ještě poslední kolečko. Začneme na karate podě zase a řekněme, zadávací fráze může být. I přesto, že mám v sobě ještě zbytek toho stresu, stejně se mám ráda a přijímám se. I přesto, že mám v sobě ještě zbytek toho stresu, stejně se mám ráda a přijímám se. I přesto, že mám v sobě ještě zbytek toho stresu, stejně se mám ráda a přijímám se. Zbytek toho stresu. Zbytek z toho stresu. Propouštím ho. Propouštím ho. Všechen ten stres. Všechen ten zbytek toho stresu. Propouštím ho. Nechávám ho jít. Všechen ten zbytek stresu, co mám v ramenou. Všechen ten zbytek stresu, co mám v hrudi. Propouštím ho. Nechávám ho jít. Nechávám ho jít. Všechen ten zbytek toho stresu. Všechen ten zbytek toho stresu. Všechen ten zbytek toho stresu. Tak, nádech a výdech. Tak, pokud se stane to, že se hodnota nemění, že se to pořád, že to zůstane stejné a neposouvá se to nikam, je velmi pravděpodobné, že máte psychologickou reverzaci pólů a nebo že se podvědomě brání té změně. I přesto, že vás možná napadne, že to je nesmysl, že určitě si tu změnu přejete, tak to je vaše vědomá mysl. A v podvědomí máte nějaký opravdu dobrý důvod, proč tu změnu nepřejete. Třeba velmi často se stává, že lidé v podvědomí mají přesvědčení, že když jsou vystresovaní a jejich život je plný stresu, tak vypadají úspěšnější, důležitější a mají pocit, že jsou respektovanější svým okolím, protože vypadají jakože jsou jaksi velmi zaneprázdnění, že jsou velmi busy. Něco takového tam může být a dá se to velice rychle spravit. Předtím, než si začnete ťukat, než vlastně začnete zpracovávat to téma samotné dalším kolečkem, tak budete teď si ťukat takhle hranami rukou o sebe a můžete si do toho dát zadávací frázi. I přesto, že z nějakého důvodu nechci ten problém pustit, i přesto, že z nějakého důvodu se nechci změnit, stejně se chci mít ráda, přijmout se.
I přesto, že se z nějakého důvodu nechci změnit a z nějakého důvodu nechci ten problém pustit, stejně se mám ráda, přijímám se a dovoluji si změnu. Dovoluji si změnu a dovoluji si propustit ten problém. Propouštím všechny důvody, které mi v tom až doteď bránily. Tak, takhle to chviličku vydržíte a potom můžete zkusit další kolečko. Žádoucí je, abyste sťukali ten stres až na nulu. Samozřejmě čím nižší bude ta hodnota, tím lépe, ale pokud ho sťukáte úplně na nulu, tak ten výsledek bude mnohem trvalejší, vydrží vám to díl. Ještě je dobré vždycky na konci ťukání, když vlastně sťukáváte negativní aspekt toho, dát takzvané rozhodnutí. To znamená, jak byste chtěli, aby to bylo. Zase si to předvedeme názorně na tom stresu. Uděláme jedno kolečko. Začneme ťukat na karate bodě a můžeme zadat třeba rozhodla jsem se, až budu mít jednání, být v klidu a v pohodě. Rozhodla jsem se, až budu mít důležité jednání, být v klidu a v pohodě. Rozhodla jsem se, až budu mít důležité jednání, být v klidu a v pohodě. Rozhodla jsem se být v klidu a v pohodě. O nic nejde. Čím víc budu v klidu a v pohodě, tím lepší rozhodnutí udělám. Rozhodla jsem se být v klidu a v pohodě. Rozhodla jsem se být v klidu a v pohodě. Dopadne to dobře. Čím víc budu v klidu a v pohodě, tím lepší rozhodnutí udělám. Rozhodla jsem se být v klidu a v pohodě. Rozhodla jsem se být sama sebou. Rozhodla jsem se být v klidu a v pohodě. Rozhodla jsem se být v klidu a v pohodě. A propouštím všechny důvody, které tomu brání. Propouštím je na molekulární úrovni, propouštím je na buněčné úrovni, propouštím je na všech úrovních svého bytí. Nechávám je jít. A jsem v klidu a v pohodě. Jsem v klidu a v pohodě. Jsem v klidu a v pohodě. Tak, nadechněte se a vydechněte. A zkuste, když cítíte nějaký stres, zkuste to vydržet alespoň 15 minut. 15 minut většinou stačí k tomu, aby člověk opravdu se do té pohody dostal a aby krásně zafungoval, když je to potřeba. Já vám přeji, aby vás stres neovládal, abyste ho uměli krásně zvládat, ať už s použitím EFT nebo jakékoliv jiné techniky, aby se vám hezky žilo a byli jste v klidu a v pohodě. Naschledanou.